Вот со собой. Divný je takový, po tím to pro něm nepravdou normálně, jak vyrostl. No. My když jsme si brali tu Eninku, toho vestíka od maminky, ve dvou měsících, a ona byla jim byly dokonce dva měsíce a tři týdny, a ona byla jenom o něco větší, než jsou teď. Jo. No. Zjistili, že se dává žrádlo, že večeře na stole. A pořád přibývají? Jo, jo. I když teď poslední dva dny mí, teda. Ale jako pořád všechno. Ale pořád přibývají, no. Jo. Co jsi říkal? Teď jdeme zase rozpívající obor, ty laktační.